Takže bohužel do toho konečně vypadávají ve třetím kole. Pacer Card, ESL Cupu. My máme tady napikováno. Se podíváme na... Už jsem se bál, že vidím Simova Alchemistu, pardon. To je Čechy Alchemista. Podíváme na piky, tak budeme tady mít Wintervernu a Free Fame a Farm Anti-Mage, dvojlinka agresivní Darkseid Nightstalker. Vopamit. Tomu Alchemista od Erines, Willem na ovce se svým klasickým Slardarem, Kurčák s Ačkem, Sehny s Bainem a Sims Krik Gyro. Ten pick toho Ačka by řekl, že byl čistě jenom deny pick, aby náhodou Radianti Ačko nepikli. Speciálně proti Čechy mu bylo velice, velice nepříjemný. Protože tady žádný extra heal není, je tady samozřejmě Mac od Darkseera, je tady samozřejmě Cold Embrace, ale kvůli tomu prostě nepikujete Ačko. Takže se pikuje kvůli Omni Knightovi, kvůli Dezlovi, kvůli Witch Doctorovi, kvůli takovým těm větším healům. To jsou jenom taky ty menší healy, řekněme. Ten Skitter hrá v Eternal Envy Disciples, EED. Vyhrál je snad poslední Paysafe Card Cup, ale nejsem s tím prostě jistý. Co se týče ty minulý hry, tak Slaughter perfektně inicioval, skákal do dvou. Vinda trefoval ty šekly úplně perfektně a s tím bohužel neměli do toho takové co dělat. Tam máme nějakou pauzu z mě neznámého důvodu. OK. Vypadá to, že pauza už je OK. A to má celkem hezkou animačku hrdiny. OK. Aj mavi. No, jsem dobře spawnoval, tak to určitě byl někde off. Mavi. Já Aha, kumil. Jdu zjistit. Jo, Ember Boys se jmenuje vlastně. Pardon, jsou to Ember Boys. Ember Boys, myslím, že by měl být Skeetia. Jo, Ember Boys. Protože EED tam hraje Megro, Mavi, Celery, Tib. Myslím, že to jsou Ember Boys. Jo, Ember Boys to budou. Pardon za... trošku menší moje neinformovanost. A čau, Biggie. A tady konečně si můžeme vypnout directed kameru na free a můžeme se věnovat hře. Podíváme, tak tady Sehny teďka zajistí tomu alchymistovi nějakou extra free farmu přes hada Squaffy. Vidíme, že začíná s Brainsapem, který teďka použije, ale zároveň by se měl dávat pozor, protože už tam přichází Vyverna s extra damage. To dostává hodně, ale tak úplně potřebovala mít level 2, aby byla schopna followovat s Brinkem. Tím dole velmi získává hrozně moc prostoru na té lince. Tady Nightstalker jenom puluje. A ten Anti-Mage se není schopný teďka vypořádat s tím Slardarem solo. Takže tady Willemovi se bude hodně napušovávat ta linka. O, nebude, pardon. Tam přišel půl. Já bych se mu hodně napušoval, ale tak nevadí. Na mě to vypadá, že tam jsou teďka nějaký takový v úzovkách pseudo dvojlinky. Že jak se hne, tak i tady v interview napomáhají. To můžou. Nějaký extra lázity. Týče levelu, tak dá si na tom trošku líp než Slardar.
Ty navíc ještě ten kemp půlne. Nepůlne? Ano, nepůlne. Kurčák to tam zkušeně stáhnul. Když už tam rotuje sehny, to by potřebovali minimálně level 2, aby teďka měli šanci to Darcy a nějakým způsobem zabít. Víme, že s ním dokonce začíná s raketou, aby tam měli extra zajištěný kill. Na tom Darcyrovi. Tam tady dostal ale velký damage od toho anti-mage, těma redklikama. Měl dávat pozor, budeme se popnout celou. Ale Nice Worker zatím využívá ten čas, takže jenom puluje. Tady má úplně fričko na lince. Kdo tam nehrasuje. Tady navíc ještě Viverna přichází trošku harasovat Čechy, jo. Bude v problémech, ale Viverna tam dostává hrozně moc damage od týbeže, ale Čechy tady půjde dolů. A Čechy bude First Blood, který si bere klopa. Víme, jestli se tady povede se hnemu dát nějaký trade kill, je to tak. Trade kill zajištěný pro toho Baina. Jona, která otankovala, víš, tady teďka se denaj na creepy. Když tam natáhne tu creep wave. Takže hodně dobrý play teďka je od té Viverny, která se tady denajla. Darkseer je celkem OK. Má level 3,5, když se podíváme na Stardara, tak ten taky má 3,5, protože ten je uncontested dole. Stejně jak ten Darkseer na topu. A mi jdu opět Bane. Snaží pomoct Čechymu jak může, ale musí si dávat pozor. Zároveň Rund tam dostává docela dost damage. Na topu, ale přichází raketa. Ale to je čistě jenom haras casualní toho Darkseera. Teď tady si dostane dost damage od těch Iron Shield, by si měl dávat pozor. Ten blázit zabolel. Asi za nějakých 150 hit pointů. Dělá, zde zase opět na midu. Čechy si bere tentokrát stun. A berou si tentokrát toho na kopy. Uvidíme, jakým buildem Čechy pojede. Já dostal dost damage od toho Shadow Strikeu, ale zároveň má ještě botlu, kterou se teďka botlí. Pepo teďka využije čas, tak si tady jednou lesa půjde do base. Moc si nemyslím, že by tady teďka mohl crow botlit. A nebo právě počkat na runu, kterou mu tam někdo zajistí. Tak si pomocí Axit Spray. Hej, to bylo podle mě trošku o sekundu později, ale to nevadí, to si stakne stejně. Mám 4,5 proti Darkseerovi, který má. Dokonce Willem už to teďka přelevluává toho Darkseera. Což je hodně důležitý pro Erines. Ten tím, jak Viverna musí pomáhat midu, aby šatovala alchymistu, tak to dává hrozně moc prostoru Willemovi na té ovce získat ty extra levely. Je přece jenom solo proti anti-mage, aby to něco jiného. Vidíme, jak se povede teďka Radiantum využít první noc. Tady vidíme, že Nice Worker něco zkoušel, ale dostal hrozně velký haras. Hrozně velký damage. Tak Darkseer už pokračuje v lese. Celkem respektuje tu horní linku, kde by mohl být v problémech a v klidu si dofarmí level 5 v lese. Zapomněl trošku nakrýpat tomu, teďka trošku zpomalí, ale nevadí. Na midu opět rozjetí na kvopu. Tam přišel Nightmare, ale to je to sice hezký setup s tím alchemistou, ale zároveň přichází country necelce. Prosím Darkseerem, který zrotoval z toho lesa, Čechy a denájnu tady krásně sehnym. Moc pěkně zahráno, teď ještě sehny bude vytočený sleep, ještě se ještě znova denájne, škoda, nepotrikoval ten damage z toho Splinter Blastu, ale moc pěkný jde od sehnyho na Čechyho. Víceméně odvrátil v úvozovkách menší problém, který by se teďka hnal na Erines, kdyby ten kill získali Radianti. Těch vypadá, že pojede tradu. Protože pojede spíš toho fajtícího alchymistu. A tím, jak je zpomalený, co se tý linky týče a jak těžký to má, tak nemůže si dovolit ty tradients. Tady ještě našel hezkou bounty runu. A proto alchymistu to nejdůležitější. To je full tradu, že bych čekal od něj spíš Solar Crest než Radiance v téhle hře. Uvidíme. A score je 0-0, protože tohle je ESL.
A tady se hrajou jenom BO jedničky. Tohle je třetí kolo ESL. Tady Ery nezhrajou. Opět agresivně. Můžu dostat ale potrestat. Přichází tam sleep, tentokrát kopě to nezruší ten exit spray. Přichází ten načaržovaný stůl a budou mít dost damage na tu kopu. Mezitím na topu nám skapal Kurčák, protože tam přišla přišel nám tam gank ze strany supportu Radiantu. Defenzivní porty budou zrušený. Tam byly jenom od toho, aby odehnali zbytek týmu od Sima, ale Sim se tam teďka vytáhnul. Ten ale Nightsilker není dostatečně rychle na to, aby ho dohnal, takže si tohleto odletí. Mezi tím tady přichází ale Alchemista s tím Bainem. Jsem teďka na Darkseer a ten je ale pokrytý Cold Embracem. A to nezastaví ten damage, který mu tam dá ta Gyro. Na tím tady sehne ještě Silence, teď přijde Sleep, ten zajistí kill na tom Nightstalkerovi. A ještě teď tady budou podle mě hantit dál. Sehny už hantí dál, to samý Čechy. Potřebuje akorát Čechy teďka Vision. To nezostane, to pravděpodobně dostane. Odporti Verna, ne. Jenom přeletí. Koupí čas, tady teďka spadne, ale mezi tím dorotovala i klopa, teda si bere kill na Gyro. A teďka opět sleep. Já nevím, tam zajistí ten full stun duration. Ještě do toho hezkýho komba spolu s Cold Feetem a tím extra damagem z toho Chilling Touche. Tohle je free kill na klopu, mezi tím tady Miverna nám musí zůstávat v lese. Měla by podle mě už portit pryč. Samozřejmě hezký od ní, jak to čuklo přes ten Artyburn. Ale ještě tady přichází Darkseer s Nightstalkerem, opět poknutý účko na Alchemistovi. To by si teďka měli kluci rozmyslet, ta Viverna nemá manu na nic, absolutně na nic. Tohle plán je trošku podcení od Radiantu, taky si jim to nevyplatí. Ten Nightstalker půjde dolů. Ta Viverna tady nemá co dělat, musí počít pryč, je to tak. To už měl udělat dávno. A zase tyhle ty akce dali trošku prostoru tomu Antimageovi, samozřejmě zároveň dali i dost prostoru tomu Willemovi na té spodní lince získat ty extra levely navíc. Má vidíme, že má sedmičku. Vidíme, že agresivně skáče, Willem hnedka popuje stun, aby mu nevysál dost many, navíc ještě je ten minus AMO, teď ten Antimage je v problémech. Samozřejmě má blink ready, to znamená, že Willem ho nemůže zabít, ale... Takový ty výměny názorů, který tady ty 12 lince můžou mít. Nic se nestane. Ale já nevím, Willem by si měl dávat pozor, má docela málo hitpointů, může ten antimage vyhodit i nějaký účko za damage. Přichází Viverda. Ale zároveň přišel i Cehny s rotací. Přichází tam velký grip, spolu s tím Brainsepem by měli mít dost damage na toho antimage. Je to tak? Cehny. Celkem perfektní early game pro něj s tím Bainem. Zajistil spoustu killů na midu, zajistil teďka úžasný kill na antimageovi dole. Byl s tím gripem. Má se velice dobře, co se goldu týče. Tak, Kurčák nám teďka využívá prostoru na midu, k tomu, aby si získal tu free level 6, zatímco Čechy bere taky v lese. Je to tak, začíná s tím, pojede ten solo test build. To v úzovka toho fightícího alchymistu, na úkor toho farmícího. Mezi má dole opět kill na Nightstalkerovi. Willem se tam vrátil zpátky a pravděpodobně přišel setup s Nightmarem, možná ani nemusel, když to tak vidím, podle toho, že to stále nemá na cooldown. A easy kill na Nightstalkerovi pro Ernest a celkem tady ta laning stage jim hodně vychází. Ještě s tím, jak skapal antimage, tak toho tím velice zpomalili. Samozřejmě na Lásity nám v tuto chvíli vede, ale to je prostě klasický antimage, který měl víceméně free linku, uncontested. A co je v tuto chvíli důležitý, to je Kvopa bere kill na topu, na Gyro tam přišla... Okrem, že tam začala jenom Kvopa s Darkseerem, aby si získali ten kill na tu Gyro, tak to jsem samozřejmě, že jsem mysnul ten kill. A dokonce ani ten Darkseer nějak nepřispěl, byl to čistě jenom damage od Queen of Pain. Velký burst na tu Gyro, která nemá ještě v tuto chvíli dost HPček na to, aby tohoto přežívala. Sehne je určitě top support CZSK. To nemusíš se omlouvat, to fakt tak je. Sehne je fakt nejlepší support SK, CZSK určitě, 100%. To podepíšu, napíšu to, vytetuju si to nažiť a vyfotím se s tím. Úplně s tím souhlasím. Sehne je fakt top support CZSK.
Ok, přichází raketa, spolu se šlápnutí od Slidera, ten Darty by mohl problém, že se teďka bude mít čas po pomoci Surge. Ale ta raketa ho dožene a tam není žádná pomoc ze zbytku Radiantu a tohle bude kill spolu ještě s A Blastem, dokonce tam přiletí, aby to pojistil. Tak Winter Weaver nám moc pozdě, tam neměl šanci být dostatečně brzo. Tady opět vidíme kombo Alchemista Bane, který se pikovalo dřív jako support duo, protože Bane vždycky setupnul ten full duration toho Concoctionu. A jednoduše se s tím hrozně gangovalo jako support dvojce. OK, dám tam ten network. Tady přichází další grip na kvopu, tentokrát spolu jenom s tím Ačkem si získají kill. Takže supporti si prostě berou kill na Queen of Pain. Sehny unstoppable. 7-1-4. Obrovský impact v této hře. To takový. Úplně úžasně zahraný. Jo, úplně souhlasím s tímhle tím Dalibor, že Sehny opravdu je připravený hrát pro Dotu. Na tý fakt pro úrovni. Sehny na to fakt je připravený. Podle mě hraje i líp než některý ty supporti u těch týmů. Tady mají hezkou agresivní vardu, Erinnes. Odskáče to Winter, která tam dostala ten bash, takže nestihla nic udělat. A přichází ale Vola se zbákujem na 3. Kurčák, ale stihnul ještě vyhodit účko, takže tam přichází i docela slušný damage od Dairu. Nebudou fatit dál, to vypadá. Ta Nightmare bude bohužel zrušená tím damagem z toho účet od toho Ačka. Tady se ale vyberou staky. Jestli to musí popnout účko. A přichází tam kopa s velkým burstem. Vilem pravděpodobně bude ten target, to teďka stačí jednou rejknout. Sehny teďka trošku se snažil zachránit, ale tím pádem se dostal do opozice. Tam bude brnkovat pravděpodobně ještě Magina. Tím Iron Shellem na hlavě a easy kill na Sehnym. Zároveň tam ale zrotoval i Sim. Tady Čechy teďka hází tom koše, na nikoho nedoletí. Sim by ale mohl být problém, dostal tam velký slow teďka. Ten Nightstalker bude ještě divovat dál s tím Iron Shellem. A Sim by měl skapat. A tohle je docela... nedovolím se říct ještě trou, ale docela tohle je velký comeback pro Radianty v této hře. Ten greedy pokus od ty staky, samozřejmě staky si asi vybrali, hádám, protože většinou tam teda vybral teda Scream od Queen of Pain, to se Sonic Wave, ale v vozovkách nějaký staky vybrali. Ale velice bolavý pro ně. Tady ale ještě skáče Willem. Přijde tam ještě účko do toho blinku. Účko do blinku. Kuře Ačko, dobrá pírk, moc pěkně zahraný. Očekávali ten blink, kuře to tam hezky pokryl tím účkem a perfektní kill od Erinnes. Moc pěkně zahraný. Už teda má tu díku po tom Solar Crestu. Může docela dobře iniciovat. Tady přichází obsklad, ta je bohužel přímo na sentrině. Víme, že ty tady hezky připravili všechny ty sentriny, ty supporti od Radiantu, takže tady žádná agresivní vize není možná. Tady a Blast na scout, tenhle tam skáče, se pokusí rychle jednou ty vyvernout, ale to nestihnou. A tohle se může nepříjemně otočit, opět vol vákuum na 2, což tam ještě hází Silence na to, aby to pokryl. Ale vzpomalil co nejvíc tu iniciaci, zároveň přichází i Čechy s nabušeným Concoctionem. Sehny tam teďka chytil Čepiho a to nestačí, ale zároveň tam přichází i Gyro, který tam popuje velký účko s obrovským flekem a další extra damage z baráže. Ještě ZZZ tam bude v problémech na tom Dark Seerovi. Skáče opět Čechy, ten se upraví po něm kliká, opět otočený s Concoction. Tady ještě Čapy se tradene za Vilema, ale Čapy půjde dolů. Tohle jsou 4 za 2. Pro Erinnes. Ultra kill na Simovi. Zároveň, ale přichází ještě někam AA Blast, ten zkusil něco snipnout, pravděpodobně nevím co, ale tak bude. To ani nestíhám sledovat ty akce, nebo komentovat ty akce, protože tam toho je docela dost. Radiant structures are fortified. Your green dudes, something bad is happening in your bottom.
Radiant's bottom tower has fallen. Vychází ještě kolna Rošena, tam mají hrozně moc toho minus armoru. Na to podíváme, minus 23 od Svardera, od Exit Spray a ještě od toho Solar Crestu. To teda teďka nehází z nějakého známého důvodu, tak to co. Rošen bude velice rychle dolo, ale zároveň Raidneti tušej, Raidneti to jdou kontestit. Tady Willem vytvoří prostor, tím, že tam skočí. Myslím si tady vybere Aegis, přichází tam ještě 100 noček, jo. Vola Vakuum na 2. Zároveň se hned přichází s Gripem, ten je zrušený pomocí Dustu a Nightstalkera, teď tam mám lak v prase. Skapala tady Winter Wyvern, spolu nám tady skapal ještě Darkseid, tady se hlatí dál kvopa. Víme, tam bude muset přijít Nightmare, přesně tak do... Ojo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 j
hrajeme ještě s Blinkem, si tu klopu sebral. Tohle ta baráž tam byla hrozně navíc, tam měli nutně počkat na ten stun od toho alchymisty a ta baráž tam přišla moc brzo a málem zachránila kopy život. Vzpomeňte Mombose, aby ten rozhovor byl, já bych ho rád měl. Tady ještě, Galen, budekonte si to anti-mage v té farmě. Oba dva si teďka ale odblinknou, protože nechtějí spolu se fatit dál. Ten tady teďka trošku hodně agresivně má sice Aegis, takže se nemusí ničeho bát. Už má rozjetý i Psycho, ale docela greedy farm od něj. Takže najděte si Mombose na Steamu, všichni to tam vyspamujte, ať mi dá rozhovor a bude to dobrý, kapa. Tak kurčak už má Midasku, to je to, co to Ačko potřebuje k tomu, aby získalo speciálně ten level 11, ten je pro to Ačko hrozně důležitý. Jako pro samozřejmě i pro jiný jedrdina, ale pro to Ačko extra, protože ten damage na jednomu, ten damage potenciál se zvedne hrozně moc. Ten je ten solo kill potenciál. Já myslím, že jde pušta jedničky, ta vůbec ještě není vůbec nahitovaná, i když byla proti dvojlince. Ten to jí tam docela držel, co si budem povídat. Tady přichází A-blast na to, aby to zpomalil. Prvno co nejvíc kdyby zpomalil ten push jako takový. On přichází, ale už je port odsehny, ten by tam mohl teoreticky necelat v tom Glimmer Capeu. Spolu s tím gripem. Ale Willem ještě, bude hanit. Už je tam označený Slardar, teď s tím sprintem, když se mu otočí, bude dost rychle, ale ten anti-mage může odblinkovat dostatečně rychle. Tady ale ještě pingujou na Winter Vivernu, který by měla letět nahoru podle mě, ale Willem mysnul to šlá, protože Viverna odportí v klidu. To je pro ní jinak prekérní situace. Dire's middle tower is under attack. Je to tak, Mombose, s davem se nemůžeš prát. Jo, Edward, tak tam nám jasně vede alchemista, ale tak to je, či si spojíš s alchemistou, jinak vidíme, že máš 4000 gold u sebe. Vynětně Čechy si není jistý, co dál stavět. Mám ty runa, klasických 450 goldů. A bude to full sentient dash, OK. Říkal spíš teda něco ambicioznějšího, nějaký AC, i fighting itemu týče, ale nebo něco na hitpointy. Tady casualní vitality booster, ale tady komu taky hodně pomůže, dá mu ten extra movement speed, dá mu ten potenciálně maim, dá mu ty extra hitpointy z tý senge, takže alchemist je určitě dobrý pick-off. Pick itemu, fuck my life, žádný pick-off do píči. Už mám pick-off, jak retard. Sebrali té dvojku, mezi tím lidi děláte, co můžou, prostě speed pushou. Je přichází nějaký eul, asi na to, aby se zbavil amplify damage. A je pravděpodobně, arena se teďka budou čekat na dalšího Roshana, než budou brát další objektiv.
Samozřejmě tady stojí ještě dvě té dvojky, takže to si třeba tady ale rozjetí na antimage, je tam ten grip, přihlazí tam i A-blast, ten pravděpodobně trefí to antimage, to si zajistí kill spolu se Simem. A ještě Vintrion na problém, tam nemá manu na nic, ten Vintrion půjde dolů. A zároveň tady přichází hezký sleep na Čapio, který zajistí pro všechny další kill. Ale Hop Blast, ten zabije Viléma, i když Vilém skončil mu ten Shadow Strike, takže Vilém přežije. Tam přichází šlápnout. No, nepřišel ten šlápnutí. Je to stone, ale furt obrovský dobrý trade pro Erines. 3 za 0. Speciálně jak ještě přežil Vilém, tak moc pěkný. Hlavně sehny na tom Bainovi dělá hrozně moc práce v této hře. Další grip. Aegis dole, myslím se teďka vyhýluje na full HPčka. Aegis v úzovkách nevyužitej, tak jak by potenciálně měl. Mambo totiž nevěří, že má fanoušky, tak mu ukažte tu vaši podporu, že jste jeho fanoušci, že všichni na scéně ho uznávají jako jednoho z nejlepších hráčů. Já si upřímně o něm myslím, že on a Sehny jsou v tuhle tu chvíli jediný dva hráči, kteří jsou jak mentálně, tak skillem připravený hrát na pro scéně jako takový, nějakým tier 2, tier 1 týmu, takže já bych se dá připojil k tomu, že bych udělal nějaký rozhovor samozřejmě. To může být potenciálně složitý, to chápu, ale snad tam nemám žádný tak těžký otázky na tělo, který by to těžký hlavně. A všechny ty otázky dávám dopředu, to znamená, že ty hráči. A tady ještě rozšlápnutí na opět na antimage inicace, ale zároveň tam přišla gutter inicace. Byli tam všichni připravení. Hezký chycení na Mitterianu zajistí kill bez toho, aniž by vyhodila velký trošku. Tady se ještě bude hantit dál. Ten Darkseid nemá šanci utíct, tomu skončí sur za chviličku. Darkseid půjde dolů, tam se ho pojistí. Tady zároveň ještě Nice Talker hantěný Vilémem a Sehnym. Sehny už ale bohužel nemá manu pro něj, bude mít otočený teda ještě Arcany. Nice Talker je rychlej, ale zároveň rychlej, to sleduje hezká forska od něj. A zajistí kill s tím Bainem na tom Nice Talkerovi, ještě pojištění se Sleepem a Stunem od Čechyho. Tady Leš je anti-mage, si skáče do cyklečobu, Vilém by ho měl o něm vědět. Teďka bude minimálně jenom označit, je to tak. No a vidíme, že Battle Fury vadí mě sice hotový, ale přesto problém je tady. Vilém zkouší nějaký stuny. A z toho by v podstatě odblinkl sem. Patriku je tady skočí do lesa, port má až za 20 sekund, takže tady bude 20 sekund mimo hru. Pravděpodobně toho využije té pozice na to, aby spláchla nějakou další creep wave, která tady půjde pro Radianty, aby zpomalila co nejvíc ten push, který tady teďka Radianti ohrožují tu T2 na topu. No, nějaký A-blast dolů. Nikoho netrefil. Brdi se velice dobře starají o ten svůj les, aby tam nebyla žádná agresivní vize od Erines. Nic neznamená, když Erines teďka vyhráli poslední asi tři velký fajty. Dáně, jakmile Bane potom bude mít BKBčko, tak jediný, kdo je mu schopný zrušit ulty, je právě Anti-Mage se svým účkem, anebo právě Vinted Weaver na svým diskurské. No nějakej, něco tam bude, ale jdeme tady ještě odchycený. Uvidíme, jestli z tohohle se dostane. Přichází tam A-Blast, který ho kryje, ten ale bude moc krátký, protože vám teďka otočí. Všechno označí, ale mezi tím zbytek jeho týmu pracuje na té trojkách. Vylem tady vytváří prostor, nedovoluje porty zpátky, nedovoluje další akce. Tady vidíme, že zrušil port na Darksteerovi. Prostě měl hodně dlouhý port. Tady se vytočí sice proti němu, to Vylem vůbec nevadí, zkusí odportit. A ale přijde EU, ten neodportí. Zbytek jeho týmu by měl pracovat v té trojce, což se nestává, teď mu chtějí pomoct. Tady skapal dokonce komitnout na Ebola. To je velký komitment. Mě tady hledá Vivernu, na ní je ta raketa, takže oni teďka budou vědět. Tady na high groundu bude anti-mage, ale nemá mantu, přichází ještě Czechy z Concoction. Cílem je Darkseer, podhodil to ještě hezky tím minus armorem, takže mu dal extra damage z toho Concoction. Easy kill na Darkseerovi,
Samozřejmě nemají volu, což je teďka hodně důležitý pro co se Hangarom Siege týká. Tak jsme na tom zrušeném, Roshan je právě respawnutý, že nic nebrání teďka Erines, no brání, nemají Sledar. Ale nic by nebránilo vzít si další objektiv v podobě Roshana, dokonce se hne už to vypadá, že to bude scoutit. Ten už má dokonce ready plný, full BKB na Bainovi spolu s Glimmer Capeu a Arcane Botom v 26. minutě a to je fakt hodně. Na support Bainovi, když se podíváme na Twirl, dokonce předskakuje i Vilema. Podíváme na XP, tak tam nám Erines vedou nějakých 12 000 v tuto chvíli. Na goli to tam bude nějak podobně, kolem 13 000. Ten beat mají v tuto chvíli celkem stabilní. Jak jsem předpokládal, asi do toho Roshana, víc tam ještě respawnu ten Vilem na tom Sledarovi. Ten tam teďka naběhne tím extra minus armorem, možná ani nebude muset. Ten Roshan padne pravděpodobně rychleji, že ho tam vůbec stihne maklo ten Amplify damage. Ani dokonce se to nepokouší, jenom si tam došel pro XP extra. Teď nám portí tady na mid. Cílem bude anti-mage na to, bo tam přichází A-Blast, ten misne. Ale Vilem hantí dál a Vilem pravděpodobně bude úspěšný. Přichází tam označení. Tehny přichází v invizu. Ten by potřeboval ještě blink díku na to, aby to měl o něco jistější. Tady ten anti-mage stihne utíct, za tohle by už měli Erines vzdál tady ten chase. Nemají podle mě moc šanci, i když Vilem bude mít točenou díku, bude mít točenou forsku. Teď si anti-mage bude portit, tak tohle to nestihne. To Vilem stihne. Ojojojojoj. Bohužel Čechy self-stun, ale to nevadí. Přichází tam Bash. A ten anti-mage furt je na něm vision a přijde Tehny s gripem. Ten anti-mage tohle nemá šanci přežít. To je easy kill pro Erines. Já jsem říct, že nebudou mít šanci ho dohnat, když bude blinkovat v klidu dál po lince a neudělá přesně to, co udělal, jakože skočí do lesa a začne portit. Protože na něm byl Amplified, než na něm byla vize. To by mě bylo trošku podcenění od toho anti-mage. Tady si ještě vyzonuje pryč Queen of Pain mocí rakety. A jedničkový, takže to se nestane. Se podívám na ten lead, tak tam máme nějakých 13 000 expů, nějakých 14 000 goldů v této chvíli, je celkem obrovský. Víme, že Čechy už tady pikl dokonce AC, což je ten ideální zem pro to hadící Valky. Vlastně tady dozbyt rozjetí, letí na Nightstalkera, plus A-Blast, ten Nightstalker to nemá šanci přežít. A tam se mu snaží vyvedat na pomoc, to nejvíc může pomoci Volimberry, se teď přichází ještě účko na Čechy, to nic neznamená, protože tam jsou BKBčka, takže ani v tom range ho nesmí přesně nechvíli. Kopa tady bude vystunovaná, zabitá. Žádný buybacky na straně Radiantů, tohle jsou minimálně jedny Raxy a pravděpodobně i celá hra. Ten lead už je moc velký na to, aby s tím Radianti mohli něco dělat, dokonce je to kolnutý. A Erines vyhrávají tuhle tu hru, jdou dál do čtvrtého kola to ESL turnaje, čeká ještě nějaká vakuum vola, ale to už nic neznamená, GG je kolnutý, jenom casualní damage, který tam dávají. Snipe. Podívám se, tak speciálně bych asi vezvedl v té hře práci Baina a i zároveň Kurčáka na tom Ancient Apparition, který perfektně trefoval ty ultimátky. A mě Bane, který tam dal tu kontrol, ten perfektní deny na tom midu. Rotace s prvním gripem dolů na to anti-magic, který zajistil kill. Perfektní setupy pro Alchemistu a pro jeho Conclusion. To se mi velice líbilo, bylo to velice inovativní, který jsem, musím říct, že tohle combo podle mě bylo docela nevyužitý, co se týče posledního majoru, protože zaprvé i Alchemista i Bane se tam docela často pikovali, ale viděli jsme, že Erines teprve využili ten potenciál toho komba mezi Alchemistem a Banem na docela na plnou míru. S tím Nightmarem a do Unstable Conclusion. To fungovalo velice dobře trošku dřív, asi tak 2 roky dozadu nebo 3 roky dozadu, když ještě Alchemista měl trošku lepší Unstable Conclusion Netherflay a ještě k tomu měl lepší Night Vizy a fungoval to jako support duo Bane Alchemista. Když Bane se tapnul s tom Alchemistovi, tak jste měli víceméně jasný kill z jakýhokoliv gengu a bylo to velice docela známý roaming duo. A vidíme, že Erines to perfektně dotáhli v této hře. A budeme sledovat dál. Tady můžu mrknout, jak vypadá bracket na ESLku. Jak to vypadá dál, jestli už tam jsou nějaký enemy nebo ne. Tak teďka nemám nějaký zalogovaný, to mi bohužel nefunguje, takže to...